Dobrý den, pokud hledáte byt v prodeji dispozičně 3+1, tak jeden pro vás mám. A chcete loďii tady, anebo loďii tímhle tím směrem? Já vám to zlehčím, byt má dvě loďie, pojďte se na byt podívat. Byt se skládá ze vstupní chodby, ze které je vstup do ložnice, koupelny, oddělené toalety a obývacího pokoje. Ložnice je prostorná a navazuje na loďii, která je orientovaná na jih výhledem do zeleně. Chodbou procházíte kolem zděné koupelny a oddělené toalety. Je zde také praktická komora, jak v bytě, tak hned u vstupu do bytu. Obývací pokoj navazuje na menší místnost, využívaná jako dětský pokoj. Druhá loďie je orientovaná na západ a navazuje na obývací pokoj. Byt je v udržovaném, ale původním stavu. V blízkosti naleznete poštu, obchody, školu, zastávku MHD. Byt má bezbariérový vstup a do bytu vás vyvezou dva výtahy. Pokud tedy hledáte velmi světlý byt v klidném prostředí, kontaktujte mě a domluvíme se na prohlídce.